asi na tu druhou stranu Michale. Přátelé, pozor, je mu to prýmo, on říká, že to se zatáčí, že musí točit prdelí. Tak. On to srovná. On si to srovná a vrátí, vy si to srovnají kluci a couvnou. Tak já myslím, že Michala se nemusíme ptát, cože tam má. Jenom tady máme vyzývatele. Ahoj. Ahoj. Co v tom máš? Single turbo. Promiň, já jsem vůbec neslyšel, ono to tak, že ve tady vedle, ty vole. Single turbo 335i. Single turbo, to znamená jedno turbo 335i, jo? Kolik? Přestavba, taková domácí úprava, na domácí žvíkání. Garáži. Já tam taky chodím rád, ale taky to máš doma, že prosím manželka, co tam pořád děláš, taky ti to doma říkají. Můj manželka. No já už jo, ale u tebe není a taky ti to říká. Říká. Já říkám pod sebou, já ti dám nějakou práci, já to nejde. Takže, tady ty vole, neblázni, já už mám něco natočený, vole. Jsem měl tady, máme infarkt. Přátelé, všichni máte připravené kamery, foťáky. Prosím vás, jenom startuje se, já nevím, jestli mě Michal slyší, na zelenou, jo? Bude oranžová, dvakrát blikne, červená a zelená, na zelenou, točme a jedeme! Jo, 840 kW, 45 dokonce prý.